jak ten vápenec s tou vodou protékají, tak potom se na to vážou ty chovy. Vzali tu vodu. Jsou tam malí. Takže to bylo bakal. Tady to jsou průzkumné štoly, tady a tamhle. Tam je nějaký závodný vliv. A tam máš skříňka. Máte hodiny, který se vyskytoval ten kase tady. Tady to je z toho Lukáše, ten křemen s těma žilkama toho cínu. A tady ten kaseterit byl vlastně nejčistší v celé Evropě, možná i na světě, neobsadný komín, který nám to tu pomáhá odvětrávat. Teď já bych vás zase předešla a počkám na vás na ty příhodě. Péťo, sáhni na tejto. No, nemusí na to všechno. To je led. Mami, vahoň. Co to má? Péťo, jedeš před Ta svatá panenka tam, to je Panna Marie, sedmibolestná píseří horníků Žuberek, protože Barboru ještě neznali. Jinak tady za váma je vidět ta žíla, jo, ta křemená plotna. ten bílej. Nevím proč. A když ty dva inženýři tady ty Rakušani měli udělaný nádrže na vodu. Tady teď stojíme v 8. patře, pod náma je 1 patro a nad náma je 7 pater. Jsou taky tak nějak. Štoly podluživé. No, vidíte ty vchody. Tady se v 50. letech dělal velký průzkum, tak se šlo touhle štolou, potom se šlo vedle tou štolou tím Novým Martinem a taky se vrtalo ze zhora. Občas se jim utrhly ty korunky, tak když se to tady zmáhalo, tak se to našlo. Jinak tady ta voda, jak tu teče, tak tomu se říká pramen štěstí, kdo se jí napije, bude si něco myslet, tak by se mu to mělo splnit, nesmí to nikomu. What are these like syringe type of things? I don't know. Universal, There's something, it should indicate something. Oh, okay, maybe air quality or something. Carbon monoxide. Carbon monoxide, gas quality, Hydrogen careful. sulfide. Okay, you ask a question, then you answer it. I got the answer myself. That's what I'm saying. Mm-hmm. You asked him, then you got the answer.